dneska už nic neberu, Kořínek. Dneska toho mám až takhle. Teď sám víte, co jsme všechno dneska dělali, já vám to řeknu, hele, 4 loupačky, 7 drobných krádeží, pak jsme museli rozehnat ten sraz z kinu, pak jsme museli znova dávat dohromady tu cikánskou svatbu, hele, mám toho až po krk, no, za 15 minut mě končí služba, půjdu hezky domů, ne, dám si pivko, co mi bude chybět? Znásilnění. Víte, že dneska ani nějak ne. Jedno tady totiž je, čeká venku. Hleďte. Tak dovolá se tady u nás poctivá ženská spravedlnosti, nebo ne? Hlavně klid, paninko. Hlavně se uklidněte. Nechcete přijít radši zítra ráno. Hleďte, mě končí už služba. To mě nezajímá, pane majore, to mě nezajímá, já totiž chci ohlásit znásilnění. To je něco jiného, no to já ještě musím říct. Tak přiveďte dceru. A proč dceru? Já žádnou nemám, já mám akorát neteř. Ježišmarja. Ona naše bláže něco provedla. Ale vy jste říkala, že jdete hlásit nějaký znásilnění. No teď, že se to takhle nemůžu nechat. Syčák jeden, já bych mu dala. Rozumím. Bláže mu nedala, tak on použil násilí. To je běžná praxe v podobných případech. Ježišmarja, co sem taháte naši blážu, ta se vdala do Poděbrad. V tom parku se mnou byla akorát Žovka. No tak přivejte Žovku, no. Ale ta spí tam na chodbě pod lavicí. Ona nám tady chrápe na chodbě pod lavicí? A proč ji vozíte sem, proč jste ji nevodezla rovnou na záchytku? Jež a proč na záchytku? Tak ona se chtěla jenom vyčurat. Tak jsme šli do parku. Žovka je jezevčice. Je. Mám jí zbudit jako svědka. Počkejte. Já jsem asi nějaký přetažený. Posaďte se. Jo, děkuji. Tak. Prosím vás. No. Koho teda vlastně znásilnili? No koho asi, pane moje. To víte, v takový chvíli je ženská úplně bezbrana. Hlejte, jestli chcete, tak já vám klidně můžu ukázat, jak mám natrženou... Váš doktorovi. Blůzičku. Jo, blůzičku. Hlejte se, aby jsme tady nebyli až do rána, já vám říkám, mě končí služba, já no, spěchám. Tak. Já s váma se píšu protokol a to bude to vyřízený. Takže, dne 31.12. roku 2000 dostavila se na místní oddělení České policie poškozená jméno... Vokřálová Antonie. Narozená. Ano. Rozumím. Stav. Víte stav, jako jestli jste vdaná, nebo nějaký jiný stav? Jiný, jo. To já ještě nevím. To já vám takhle brzo neřeknu. Helejte, ono se to stalo teprve před hodinou. Stav, myslím, jako jestli jste vdaná, nebo vdova, nebo rozvedená. Jo, takhle, nebo... no já jsem tak rozšilená, svobodná. Jo. Teda dřív se říkalo stará pana. A víte, že já to tam rovnou napíšu. Stará panna. Helejte, jak na to koukám, panna. Ale zase ne tak stará. O, to nejde, ale... Jestli teda došlo v tom parku s dosud neznámým pachatelem u vás jaksi ke styku poprvé v životě, vy byste to neměla ani tak oznamovat, jako spíš oslavovat. Ne, víte, já jsem v tom parku přišla o to nejcennější, co jsem měla. No jo, věc, ano. Ztráta starožitnosti. No.
teď mi hezky pěkně do toho protokolu řekněte, co se vlastně v tom parku stalo. Já to musím sepsat. Jako celý, jo? Celý mi to řekněte, jo. No tak, já venčím Žovku v tom parku už pár let. Chodím se starou Čupkou. Jo. Klidně počkám, až si dopíšete to svoje. Jaký svoje? No, tu svoji znám. Píšu protokol s váma, no. Skončili jsme u té vaší Žovky. Jo, tak Žovka si to štrádovala rovnou ke stromu, jo? Stejnýmu jako vždycky, jo? Jenomže najednou začala na něj štěkat. Moment. Hav, hav. Jo. To mi bylo divný, protože ona teda na strom jak těživo neštěkala. No nakonec se u něj stejně vyčurala, protože ona je na něj tak nějak už zvyklá na ten strom. Moment, ten. Dosud jsem nic podezřelého nepozorovala. No jo, jenže v tom najednou vyšel von. To je důležitý. To je důležitý, ano. Pachatel opustil svůj úkryt, kde nejspíš číhal na budoucí oběť, schovaný za stromem. Za stromem. Jak vypadal? No tak, větve už volámaný, že jo, takovej vysoký, košatej. Ne, ten strom, pachatel, jak vypadal. Ten byl vysoký, plešatej. Jo. Jo, teda ošklivej, no. A taky už starší, no. Asi tak do vaší podoby. Sympatický muž mladšího vzhledu. Čím na vás zaútočil? No to je právě to, co nevím. Rozumíte? On něco držel v ruce. To vím. Ale co to bylo, to nevím. Takový menší. Já jsem takovou zbraň neviděla. Pachatel vyrušen močící Čubou. Jo, rovnou ke mně. Začal se přibližovat s neznámou zbraní v ruce. Mohla byste mi tu zbraň, co on měl, tak nějak blíž popsat? Víte, kdybychom to našli kvůli otiskům a tak. Já jsem vám ale říkala, že nevím. Hlejte, ona byla tma, jo? Teda bylo to malý, jo? Ale zase to muselo být strašně těžký. Takže on to držel obouma rukama. Vůbec to nedokázal jako takhle zvednout do vejšky, aby na mě jako zaútočil třeba ze zhora, víte? Furt jako dole. Takže já jsem čekala ten útok ze zdola. No jo, ale já vám řeknu přesný, to není, že jo? Protože já jsem byla tak rozdílená, teď je to taky moje první znásilnění. Jo, to já vás chápu. Když vy jste se ho nakonec už ani nemusela taky dočkat, no. Že jo? Takže pachatel držel oběma rukama neznámou zbraň a začal se přibližovat směrem ke mně. K vám taky? Já píšu jenom to, co říkáte vy. Jo. Tak. Kam byl mířen přesně útok? Přímo na tu zbraň. Víte? Počkejte, já jsem asi nějaký přetažený. Teďka tomu nerozumím. Jak? Na jakou zbraň? No já nevím, jak bych vám to... Víte, že ono by bylo nejlepší, kdybych vám to ukázala. Jo? Názorně, názorně jako. Že, ale to byste musel vstát. No my jo, jsme no, tam taky neseděli. No to, je, ještě, to není problém. Tak, že takovou rekonstrukci, že bychom udělali toho přepadení. Jo, to my děláme na policii, jo, víte, rekonstrukci. Jo, takže já jsem teďka jako ten pachatel, jo? Já jsem jako já. A vy jste pořád jako vy. Rozumíte? A já potřebuju z té rekonstrukce se dovědět, kam byl mířený ten zásah, jo? Takže... Takhle? Ne, takhle ne,
takhle ne, helejte, takhle. Jo. Oni totiž nám říkali v televizi, víte, říkali, že my přepadení se takhle máme bránit, že bude to strašně bolestivý, ale to víte, to já jako ženská nemůžu vědět. Když víte, že ale on byl úplně přesně takhle jakoby předkloněnej, víte, já asi jak jsem takhle udělala, tak jsem mu tu nebezpečnou zbraň vyrazila z ruky. A on ji potom začal v té tmě hledat na zemi. To by mohlo být. Prosím vás, řekněte mě, jak vůbec nakonec došlo k tomu znásilnění? No, ono jako nedošlo. Nedošlo? Úplně. Božky, tady jste říkala, tady to je napsané v protokolu, že jste přišla o to nejcennější. No ano, pane majore, o svoji čest, že jo. No ale dud, i pokus je trestnej. Hlejte, a ono by bejvalo možná i došlo k tomu znásilnění, kdyby on ho bejval v té trávě našel. Čistě jenom tak jako hypoteticky, nemohl on třeba v té ruce držet, já nevím, třeba jenom baterku? To by svítilo. Tohle nesvítilo. Jo, jo, chápu. No nakonec, kdyby to svítilo, tak on by si to vaše znásilnění rychle rozmyslel. No. Jenže nesvítilo. Nesvítilo, ano. No tak. Ježiš, co zase. Je tady jedno těžké ublížení na zdraví. Ježišmarja, to je von, pane majore, to je von. Konejte svou povinnost. Helejte, já navrhuju trest smrti. Ten byl zrušený. Jo, ten byl teda hodně vzrušený. To já ještě poznám. Lidník jeden. Z prsta. Ucho. Víte? Helejte se. Když už jste si tady u nás takhle pěkně potkali, nešlo by to vyřídit nějakou domluvou, jednoduchou, rozumíte, že vy byste tady poškozené slíbil před svědkem, že už to nikdy neuděláte a bude to vyřízený, jdeme domů. Slibuju, že už nikdy nebudu močit v parku u stromu. No, co vy na to? Takhle. Co vy na to? No, takže zase není tak úplně ošklivé, že jo? No vidíte, vy kdybyste tou baterkou bejval svítil, tak já jsem si vás prohlídla a nemuselo být kolem toho tolika rámu. Utrpěl jste nějaké vážné zranění? Ještě mě bolí baterka. Pak bolest přejde, ale možná už nebude nikdy svítit. To už nechte na mě, pane majore. Já si ho teď odvedu domů, no, vykuríruju, ošetřím. To víte, jsou věci, se kterými se jedině ženská dovede poradit. No tak pojď v roku. A kdyby tě to bolelo, tak já ti to pofoukám. No.